konečně ráno! Já jsem tak rád, že jsem se už probral. Víte, co je dneska za den? Dneska letím do Egypta. Odlítám na dovolenou. Jak vypadám? Jo, hrozně mi to sluší, takže já běžím rychle do auta a jedu na letiště. To bude ta nejlepší dovolená v mém životě. Já jsem ještě nikdy neviděl pyramidy a nemůžu se dočkat, až je uvidím. Nasednu do mýho autíčka a odjíždíme. Doufám, že mám všechno, letenky byly pěkně drahý, ale už je mám zaplacený, takže to bude superová zábava. Trošku nestíhám, protože jsem zaspal, ale to letadlo na mě snad počká, nebo nepočká. Určitě na mě počkají. Rychle, letadlo už na mě čeká. Jo, je tady. Zaparkuju to sem. O můj bože, já se tak těším. Tohle bude ta nejlepší dovolená v mém životě. Omlouvám se za zpoždění, už jsem tady. Prosím, nastupte si. Už čekáme jenom na vás, pane Bouchale. Dovolená v Egyptě čeká. Jo, ta dovolená v Egyptě bude super. Tak jdeme dovnitř. Můžeme teda letět. Dámy a pánové, právě odlítáme směr Egypt. Přeji vám příjemnou cestu. To je ta nejlepší cesta. Poletí tam docela dlouho, protože Egypt je fakt hodně daleko. Ale já věřím, že to bude stát za to. Už dokonce odlítáme z letiště. A za chvilku už poletíme nad mořem. Koukejte na to. Už jsme opustili pevninu a naše dovolená se blíží. To je ta nejlepší dovolená, co jsem kdy zažil. Pyramidy. Uvidíme tam určitě i nějaký speciální zvířata a takovýhle hustý věci. Jsme moc rádi, že cestujete s linkou YouTube Airlines. Jo, YouTube Airlines je ta nejlepší aerolinka na světě. Protože tam vozí všechny youtubery. Ale asi se půjdu na chvilku vyspat, protože tohle bude fakt dlouhá cesta. Pozor, mayday, mayday, máme problém. Co se s tím letadlem děje? O můj bože, my klesáme. Zdá se mi to, nebo klesáme. Vždyť jsme uprostřed pustého moře, tohle nedopadne dobře. Pane, dělejte něco. Mayday, mayday, s tím už nejde nic udělat. Ne, my prostě padáme do vody. O můj bože, tohle bude bolet. Já jdu rychle ven, tohle to nekednou. Rychle ven. Mě úplně bolí hlava, jak jsme dopadli. My jsme uprostřed oceánu. Kam mě ta voda donesla? Já jsem na nějakém ostrově, vidím správně. My jsme na nějakém ostrově strašně daleko od civilizace. Tady je všude jenom oceán, to se mi vůbec nelíbí. To jsou nějaký obří houby, kam jsme se jako dostali. A nějaký starý stromy. Já jsem se těšil na egyptskou dovolenou, ale místo toho jsem skončil na nějakém opuštěném ostrově. To nemyslíte vážně, jak je ten ostrov obří? No, moc ne, je docela dost malej. Tohle se mi vůbec nelíbí. Děláte si ze mě srandu? Tady je prostě oheň a nějaký lůžko. To znamená, že tenhle ostrov musí někdo obydlovat. Ten, kdo tady bydlí, by mi mohl pomoci dostat zpátky na pevninu. Halo? Je tady na tom ostrově někdo? Halo? Halo, já přicházím v míru, jmenuji Bouchal. Halo, já jsem se rozchodal, když jsem letěl na dovolenou do Egypta. Přijde mi, že tady nikdo není. Co to tady slyším? Na tomhle ostrově někdo je. Pojď sem! Prosím? O můj bože! Umři! Tak, tohle bylo strašně těsný. A dokonce z ní máme i nůž. S tím nožem můžu třeba nasekat dřevo, ale to mi je stejně na nic. Ten oheň je zapálený, já si asi půjdu lehnout chvilku na tu postel, protože jsem celý promoklej. A je mi fakt hrozná zima, posunu si kousek blíž. Nějak takhle a lehnu si. Co tady budu jíst? Co tady budu dělat? Na tom ostrově asi zemřu, tady je všude široko daleko jen moře. Co to slyším? To zní jako nějaká loď. Kde ten hluk pro boha jde? Já potřebuju nějakou loď, co mě doveze zpátky na pevninu, protože ani nevím, jak jsem od ní daleko. Vidím správně, tady je nějaká obří jachta. Pane, prosím, můžu na vaší loď? Já jsem se ztroskotal na tomhle ostrově. Moc děkuji za záchranu, nevadí vám, že tady jsem? Jasně, že ne. To je ta nejlepší party, jak teda světě party pokračuje. Co se ti vůbec stalo? No, letěl jsem na dovolenou do Egypta a tohle ztroskotalo a prostě jsem skončil na ostrově, ale teda kam vy vůbec jedete? Do Egypta? Nech se překvapit a pojď pařit! Tak jo. Tady se dostanu asi do interiéru té lodi. Co se tady děje? Tady je party, jo! Jachtařská party, přidej se k nám! Jo! Ty lidi, kam jsem se dostal, jsem úplně unavenej. Tak jsem byl na tom ostrově a tady je nějaká party, o můj bože. Já si půjdu asi někam lehnout. Ne, tady nemůžeš spát, tady musíš tancovat, la la la! Ale mně se nechce tancovat. Tancuj, la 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 la. No, tak jo. Party na jachtě, ta je nejlepší. To je taková nuda. Za dlouho už budeme na pevnině?
No, to by mě taky zajímalo. Tak 3 hodiny, chceš ukázat zbytek jachty? Jo, to bych chtěl. Tady je to úplně obrovský, koukejte. O můj bože, o co se to asi celý ovládá? To vypadá krutě. A tady je televize a bar? Dobrý den! Dobrý den, zasedáte, pane? Já bych si dal asi jednu kolu. Prosím! Ňom, konečně jsem se napil, já jsem měl takovou žízeň. A vypadá to, že už jsme upevněné. Jsme upevněny Afriky, kde je Egypt? To ne. A kde jako, u jaké pevniny? My jsme upevněny Los Santos. Ježiši, z tohohle místa jsem odlítal do Egypta. Moc děkuji za spolupráci. Party pokračuje, jo! Já už na tohle fakt nemám čas. Doplavu asi zpátky na pevninu a pak jdu zpátky na letiště. Musím si koupit znovu letenky. Ježiši. Zbytečně utracený peníze. A už jsem zase na letiště a můžeme tam znovu letět. To byla teda komplikace. Letenky se kupují někde tady, jestli se nepletu. Dobrý den, pane. Dobrý den. Prosím vás, já bych potřeboval jednu letenku do Egypta. Za kolik by to bylo? Do Egypta, to je pěkně drahá letenka, to dálka. No já vím, já už tam jednou měl letět a trošku mi to nevyšlo, no. Za kolik to bude? No, za 100 tisíc. No, jako to je hodně peněz, ale já hodně peněz mám. Já jsem milionář, takže počkejte, tady má... jak to, že mám 0 korun? Jo, vy jste určitě milionář, haha. Ne, já opravdu jsem milionář. Neříkejte mi, že by všechny peníze zůstaly. Jak to letadlo spadlo do vody, tak já jsem všechny peníze nechal v letadle, sakra. A nemohl byste mi to dát zadarmo? Určitě ne. Ježiši, já se do toho Egypta tak těšil. Kdy mám to tělo sehnat peníze, to nemyslíte vážně. To fakt nemyslíte vážně. Zrovna v tomhle týdnu jsem měl naplánovanou dovolenou, protože mám přetočený video, ono se muselo stát tohle. Co ty tady děláš, čus, kam letíš? Já jsem hledal tebe, Bouchale. Proč je tenhle gangster zase hledá? Proč mě hledal? No, teda hlavně bych se chtěl zeptat, co ty děláš na letišti. To je docela divný. Myslel jsem, že pořád jenom natáčíš. Jo, pořád jenom hraju GTAčku, ale teď jsem si vzal dovolenou na týden. Bohužel jsem letěl do Egypta, to letadlo spadlo a přišel jsem o všechny prachy, takže nemám na novou letenku. Potřebuji 100 tisíc někde sehnat. A peníze, no to já bych ti mohl pomoct. Mám pro tebe takový kšeft, které si máš čas. No jasně, že čas mám. Měl jsem jít na dovolenou. Já nejsem, tak o co se jedná? No, potřeba bych tvoji pomoc. U pobřeží se potopila loď, co převáží superauta. Jsou tam asi 3 nějaký suprový auta. Když mi pomůžeš vytáhnout, tak dostaneš dost dobrý prachy. Všechno už mám připravený, ale moc tím neumím. Tak jo, tak já jdu do toho, jestli mi řekneš, že to je, tak můžeme jet. Jo, jdeme. A to se jako potopilo někde tady, jsi si jistý? Jo, právě potřeba bys to šel zkontrolovat, já neumím plavat. Cože, ty neumíš plavat? No, tak já se tam jdu podívat, mělo by to být někde tady na dně oceánu. Ano. Ježiši, to je taková dálka. Zatím tady nic nevidím. Doufám, že si nevymýšlel, neplavu zbytečně. Mně už stačilo, že jsem musel plavat, abych přežil vůbec ten pád letadla. Takhle jsem mohl plavat na pobřeží Egypta a koukat jsou to na pyramidy, ale ne, prostě musel jsem mít takovou smůlu. Počkat, co to vidím, že by mi nekecal? Tady je fakt potopená loď, koukejte na to. Ale ty superauto tam nikde nevidím. Nebo co to tam je? Je možná fakt vidím. On má pravdivý informace, co je tady za auta. Tady jsou nějaký 3 superauta. Koukejte na to. Dobře, můžeme zahájit operaci, vytáhnout všechny superauta z vody. No, ty auta tam fakt jsou, našel jsem je. Koukej, touhle lodí pojedeš k tomu místu, pak naprova zapřáhneš to auto a vytáhneš je ven. Tady touhle lodí? Okej, to zní docela chytře. Tak já můžu asi pomalu vyplout. Jak se to ovládá? Jo, tady se to řídí. Vyplouváme! Naštěstí to nebylo moc daleko od pevniny, takže bych to měl úplně v klidu zvládnout. Bylo to někde, já tam vůbec nevidím. Někde tady, jestli se nepletu. Možná ještě o kousek dál, ještě tady jsou všude ty radci otrávení. Tady by to mělo být. Tak já tu loď zastavím a skáču dolů. Hop! Mám je. Teď jenom zapřáhnu za ten provaz a zapnu tahání. Koukejte na to, ono to fakt přitáhlo první auto. Ale já musím vytáhnout všechny, takže vezmu provaz a jdu pro další. Je to tady hned pod náma. To je tak těžká práce. Jako další vezmu asi tohle Bugatti a táme! Koukejte na to! Doufám, že se sem vleze i to třetí. Tak já vezmu pro vás, skočím za ním. A budou ty auto vůbec fungovat, když byly pod vodou? O tom moc nevěřím. Uvážu k němu pro vás a můžeme tahat. Wow! Máme tady 3 superauta. Ale tomuhle se urazily dveře. A doufám, že i tak mi dá hodně peněz, protože to bylo docela dost náročný a riskoval jsem svůj život. Podle mě mi dá aspoň tak 1 000 000, takže si tu dovolenou v Egyptě fakt náramně
užiju. Můžeme jít zpátky ke břehu. Tak a jsem na pevnině, vezu ti ty superauta. Chci svoje prachy, jasný. Zaparkuj ti to někam sem, pak si už odvez. To už dělat nebudu, za to jsem zaplaceno nedostal. O můj bože, ty se fakt dovedl. No, no jasně, když jsem to říkal, kolik za to dostanu, milion? Ne, to ne, když jsi docela omlátil. Dostaneš 50 tisíc, tady máš. 50 tisíc, když to nestačí ani na tu letenku do Egypta. Promiň, víc nemůžu dát. O, ty mě nikdy nezaplatíš dost, ale lepší 50 tisíc než nula. Čau, už s tebou nechci být nic společného. Potřebuji se na další prachy. O, co tak budu dělat za práci? Mám jako prohledávat odpadky, nebo kde mám předat 50 tisíc, pro boha. Madam, uklidněte se, hrozně křičíte, co se vůbec stalo? Roztratila se mýho pejska, mýho pudlíka, utekl mi ze zahrádky. Utekl vám ze zahrádky, to mě hrozně mrzí, bohužel jsem ho neviděl, já budu muset jít. Odměna jistá, finanční odměna jistá. Finanční odměna, tak dobře, já vám pomůžu najít, jak vypadal. Bílej pudl, ten nejrostomilejší na světě. Dobře, a utekl někde tady v okolí? Jo. Mě tak bolí uši z ní. Já ho zkusím najít, protože prachy by se mi hodně, doufám, že dostanu aspoň 50 tisíc, to bych potřeboval přesně. A kdyby jako ten pudl mohl být. O můj bože, tady to je dost špatná čtvrť, takže bych si vůbec nevěděl, kdyby to pudla zabili, ale doufám, že ho najdu. Není tohle ten pudlo? Pudlové! To jsou kočky. Pánové, prosím vás, neviděli jste pudla? To by dám tak maximálně pudla přes držku. Jak jste jako myslel, že mi dáš pudla přes držku? Já jsem tam, jestli jsi neviděl pudla. Ne, nech mě být. To mě jako nikdo nepomůže najít psa, ztratila ta paní nebo co? Zkusím se to tady těch týpů, ti by mohli vědět. Pánové, neviděli jste pudla? Jo, já to umím skvěle zpívat. Nemáte drobáček. Nemám, bohužel. Ježiši, co je tady za divný lidi? No, tady pudl není, tady pudl taky není. Pánové, neviděli jste prosím vás pudla? Jo, jednou jsem viděl. Na střeše u sousedu. Jo, jo. Pudla na střeše, jste si jistí? Proč bych ti lhal? No, já nevím, tady jsou fakt divní lidi, ale můžu se tam jít podívat. Jak by se pudl dostal na takhle vysokou střechu, co to je za nesmysl? Pudma bych tam mohl vylézt. Asi vezmu ten kontejner a dám ho trošku blíž. Tak, ale to tam pořád nevylezu, dám jich tam víc. Tenhle? Ne, to dám sem na kraj. Oh, to je tíha, teď už bych tam mohl vylézt. Ale jak by se tam jako dostal pudl, to je určitě nesmysl. Oh, jsem nahoře a no jasně, že tady žádný pudl není. Oni mi kecali, ti hlupáci. Kouknu se ještě z druhé strany. Pudlíku, halo. Počkat, tady je fakt pudl. Pudlíku, pojď ke mně, tady jsem. Hav, halo, pojď za mnou. Ho, už běží. Hav, já ztratil paní, paníku, hav. O můj bože, pejsku, pojď se mnou, ať si něco nestane, já skočím dolů a ty mi skoč do náruče. Tady je, no pojď za mnou, jak se zproba dostal na střechu, pudlíku. Donesl mě tam racek, hav. Tom bych se vůbec nedivil, tady v téhle čtvrti se děje hodně divných věcí. Hej, jde nám prachy, nebo ti ukradnu toho pudla. Takhle o mým pudlovi mluvit nebudeš. Pudlíku, jdeme, samý hlupáci tady, musíme tě dovést za panínkou. Madam, koukejte, vašeho pudla jsem našel. Pudlíku, já tě tak milu, jo. A vy jste říkal něco o té finanční odměně, mohla byste mi dát 50 tisíc? Tolik nemám. A kolik mi dáte? Můžu vám dát jenom 20 tisíc, to nemáte. 20 tisíc, jo, moc děkuju. Už mi chybí jenom 30 tisíc na ty letenky. Tak pudle tady váš a dávejte si na ní bacha, ať vám zase nevyleze na střechu. Cože, na střechu? Jo, byl na střeši, já jsem hrozně rád, že jsem vám mohl pomoct. Naschle! Každopádně teď potřebuju nějakou další práci. Tady je inzerát, že hledají profesionálního odpalovače. Nevím, co to je za práci, ale mohli by dobře platit. Zkusím tam zavolat a uvidíme, co z toho bude. A už to zvoní. Dobrý den. Dobrý den, kdo jste? O můj bože, jak ten týpek mluví. Já jsem viděl tady váš inzerát ohledně toho odpalování. Mám velký zájem. Tak přijeďte na pouš. Těším se! Naschle! Co to bylo? Každopádně rychle, teď práci asi neseženu, tak jdu tam. Mělo by to být tady, ale já vůbec nechápu, jako o jakou práci se jedná. Dobrý den, my jsme si volali. Dobrý den, co je to za tu práci, ten profesionální odpalováč? No, tady máte výbušníku a odpalujte všechny tyhle nádrže. Děláme výzkum. A výzkum čeho? Vytvoříme tím výbuchem obří portál. Dobře, tak já jdu na to a není to nebezpečný? Extrémně.
fajn. On mi dal nějaký granáty, ale to musím odpálit hned vedle toho, aby ten experiment mohl fungovat, takže já hrozně riskuju můj život. Musím jít ještě blíž a hodím to tam. O můj bože. Zdrám! Zdrám! Nic se neotevřelo, pane! Zkusím to teda na tyhle. Já nechápu, jako jak by to mělo otevřít nějaký portál. Podle mě to úplný nesmysl, ale uvidíme. Další vybouchla, žádný portál nevidím! Pokračuj! A jasný, tak já jdu tady k těmhle. Musím teda úplně doprostřed, aby vybouchly všechny. Ježiši. Ne, mě to vybouchne u nohy! Tohle bylo těsný. Pořád žádný portál! Musíš u toho být blíž! Blíž? Jste si jistý? Ty mě to zabije. O můj bože, tak já to dám sem a nebudu chodit moc daleko, aby mě to mohlo odportnout a... Ahoj, moje záda! Pořád to nic neotevřelo! Pane, já nechci dělat tu poslední část, když to vypadá strašně nebezpečně. Dělej, nebo nedostaneš zaplaceno. O, ježiši, taky jo. Koukněte, kolik je tam výbušnin. To skončí mojí smrtí, to určitě skončí mojí smrtí. Ježiši, to bude hrozný výbuch. Já to tam hodím radši z dálky, tak a půjdu trošku dál. Ještě odbouchnu tohle. Jestli to nic neotevřelo, to je úplná blbost, aby to otevřelo nějaký portál. Dejte mi moje peníze a jdu pryč. Akorát riskuju svůj život a nefunguje to. Nic nedostaneš. Jo? Mám tady jeden granát hodit pod vás. Dostanu ty prachy nebo ne? Koukejte se, já jsem toho schopnej. Utíkejte. Dáte mi moje peníze? Jo, tady máš 20 tisíc. Nevím, proč to nefunguje. Díky. Naschle. Ještě mi chybí 10 tisíc a můžu letět do Egypta. Jo! Nevím, co to bylo za práci. Úplnej cvok. Že bych šel pracovat k policii. No, tam budu 10 tisíc vydělávat aspoň týden a to se mi fakt nechce. Co tady dělá tolik poldů? To oni dostali nový policejní auta. Nějaký hustý Lambo. To vypadá mega dobře, to bych rád řídil, ale policie ta fakt dělat nepůjdu. Hej, kámo, vidíš to Lambo? Prosím, jo, vidím to Lambo, je hezký. Chtěl bys prachy? Jasně, že bych chtěl prachy. Potřebuju prachy, můžeš mi říct víc. Když ukradneš to Lambo a pak mě dovezeš do skladu dole u řeky, tak ti dám hodně peněz. Hodně peněz? Dobrý, tak sraz tam za hodinku, já to jdu ukrát. Každopádně, jak to mám ukrát, že tady tolik poldu. Dobrý auto, poldové. Díky, my konáme dobro. A věděli jste, že to auto můžete nastartovat? Jasně, že já ho už řídila. A vy jste už řídila a můžu se podívat dovnitř, já jsem hrozný fanoušek Lamborghini aut. Tak jo, nejezdí si nikam. Jo, to bych si nedovolil, mě zajímá, jak vypadá ten interiér, víte, a jak to tam vypadá, to je nádherný. Uhněte mi z cesty. Jedu rychle pryč, srazu té řeky, nebo víš to, nasedej. Dělej, pojď dovnitř. Radši vypnu to houkání. Ne. Po mě jdou polnové. Ježiši, ale to by mělo být jasný, že po mě půjdu, když jim ukradnu auto. Musím je nějak nenápadně setřást, rychle jedem. Oni mi prostřelili pneumatiku, o můj bože. Ty máš pro strach uděláno. Ne, já jenom potřebuji prachy, chápeš? Uhněte mi z cesty. Rychle jedem. Musím je nějak setřást, po mě dej helikoptéra, o můj bože. Ne. Proč tady těch polnů tolik, že to jenom jedno hloupý policejní Lambo? Kde bysme se mohli schovat? Jo. Tady se jdu ze cesty, tady musím si jet ze cesty. Potřebuji někam, kde mě nemůžu sledovat tu helikoptéru. To jsou takový hlupáci. Oni s ní málem spadli. Ale jenom málem, o můj bože. Tak, musím se jich zbavit. Jedem. Teď na to hodně šlápnu, tak si dávej bacha. Co tady už dělají? My jdeme tak 500 km za hodinu. Ty ho zabiješ. Nebo já umím řídit. Už mám řidičák hodně dlouho. Tak, my se jich fakt asi zbavíme. Tak, tady musíme vyskočit. O můj bože. Pozor, já jsem profík, vím, co dělám. Tady to musíme obět. Nahoru. Rychle. O mě jdou pořád ty helikoptery, to nemyslíte vážně, jak je mám jako setřás. My umřeme. Nedělej scény, neumřeme. Tak tohle byl extrémní skok. Počkáte, i nás nevidí. Vypnu ty houkačky a oni fakt odlítávají. My jsme se jich zbavili. Vystup, dej mi ty moje prachy. Kolik si říkáš, že dostanu? To auto jsem ti získal a je docela v dobrém stavu. Jo, na, tady máš 10 tisíc. 10 tisíc, když auto stojí několik milionů. Víc nemám. No, to nevadí, už mám na ty letenky, mám 100 tisíc. A já můžu letět do Egypta. Můžu taky. Ne, ty nikam letět nemůžeš, mám jenom na jednu letenku. A už jsme na letišti a já si jdu koupit letenky. Já se tak těším, to bude dovolená snů. Dobrý den, prodáváte pořád ty letenky do Egypta? Ano, samozřejmě, cena pořád 100 tisíc. Fakt? Tak
tady máte 100 tisíc. Máme tam jednu letadlo, co lítá za 5 minut. Stihnete to? Jo, tak já tam rychle běžím. Kde je to moje letadlo? Tady my letíme tímhle. Nějakým speciálním tryskáčem. Jo, tenky byly pěkně drahý, takže máme luxusní letadlo. Už jsem tady, já se omlouvám za zpoždění, já si teprve teď koupil. Já se do toho Egypta hrozně těším. Nastupujte, pane, jste poslední. Doufám, že s tím letadlem zase nespadneme, už se mi to jednou stalo. Co to říkáte? Ne, to je jenom vtip. Vůbec jsem už jednou nestroskotal. Tak jo, letíme do Egypta, jo! Dámy a pánové, právě odlítáme s aerolinkou YouTube Airlines. Všichni, dejte like, ať máme příjemnější let. Odlétáme. V Egyptě budeme za několik hodin. Jo, lidi, dejte všichni like, ať tam doletíme tentokrát už v pořádku. Koukněte se, my už fakt letíme. Doufám, že nezačneme zase padat. Já teď půjdu asi radši spát, protože tu cestu chci celou prospat. Vím, jak to dopadlo posledně a nechtěl bych to zažít znova. Takže dobrou! Právě jsme přistáli v destinaci Egypt. Cože, my už jsme tady? Koukejte se na to, před náma jsou pyramidy. To nemyslíte vážně, jak to vypadá krutě. A tohle jsou nějaký egyptští bohové. Tady máme dokonce i tržnici. What? To vypadá strašně cool. Já miluji být v Egyptě. Ale tady je docela dost velký vedro. Vzal jsem si takovýhle pláž, aby mě nespálilo slunko. A tady v tom paláci asi bydlí nějaký faraon, protože koukněte se, jak mu to tam hlídají. A nehlídej to zbraně, ale jenom mačetama, protože je to asi ještě trošku zaostalý. A budu se tam podívat a budu tady chillovat. V Egyptě je to fakt super dovolená. Nakupujte na bouchashop.cz.